Peníze nám pomáhají plnit naše sny. Stejně tak naše sny dokážou i zničit. Život a štěstí v našem světě jsou závislé na schopnosti orientovat se v nepřehledné a stále se měnící džungli finančních produktů, smluv, půjček a hypoték. Někteří z této džungle odcházejí s kořistí, jiní jsou nemilosrdně pohlceni. My rozhodujeme o tom, jestli naše děti z této bitvy vyjdou jako vítězové. Zda je vyzbrojíme vědomostmi a necháme projít všemi nástrahami ještě ve školních lavicích. Rozhodujeme o tom, jestli budou moci prohlásit,